Milovníkům klasické hudby byla určena 3. červnová neděle ve Valticích. Koncert 24. ročníku Mezinárodního festivalu Concentus Moravie mapoval hudební podobu vídeňského kongresu. Díky tady tomuto festivalu se krásná hudba v podání vynikajících interpretů dostává mimo věhlasné koncertní sály, ale do menších míst a do menších měst Jižní Moravy a kraje Vysočina. Postupem času k tomuto festivalu přibyly i doprovodné akce. Například jsme ve Valticích, tak já musím zmínit hudba na kole, která probíhala včera. Dnes tady máme hejtmanský koncert. Přijala pozvání paní Barbara Willi, která je dlouhodobou umělkyní, která spolupracuje s tímto festivalem a v letošním ročníku přijala roli takzvané rezidenční umělkyně. Festival má svoji speciální duši. A to díky tomu, že vlastně každý rok zveme jiného dramaturga, který připravuje opravdu silné téma. No a samozřejmě spolupráce s těmi nádhernými místy je také fantastická. Čili skloubit tu krásnou, zajímavou hudbu přesně do těch míst, to je to, co si myslím, že dělá Concentus Moravie, Concentem Moravie. Tak jmenová zakládající města jsou od začátku stejná, ale protože jsme měli žádosti od desítky dalších měst, tak jsme udělali takový institut přidruženého města a každý rok vybíráme tak 2-3 zajímavá místa a ta se opakují jenom zřídka, kdy nicméně prostě snažíme se tímto způsobem představit i další města festivalová. Vídeňský kongres, tato významná evropská politická událost, sebou nesla ale také řadu koncertů. A to je to, čím se zabýváme v letošní dramaturgii. A na to navazují ještě národní školy, kde jsme přizvali asi 23 smyčcových kvartet z celého světa, který představují svoje významné autory. Barbara Maria Willi je známá svými nápaditými a provokativními dramaturgiemi a díky jejímu působení se festival stal přehlídkou staré hudby s největším počtem koncertů na autentické nástroje ve střední Evropě. Festival znám hodně dlouho, měla jsem tu čest dělat dramaturgii asi 5x. Má velký ohlas, je to prioritní akce Ministerstva kultury, takže to svědčí o tom, že ten festival má svoje místo, je významný a myslím si, že lidi chodí už na festival, ani ne tolik na ten jednotlivý koncert. Dneska právě jsem vyzvala vlastně klasický orchestr, který hraje takový to, jako opravdu tu vážnou hudbu, aby hráli valčiky, což my dneska nepovažujeme úplně za jako takový to vrcholní umění a spíš na něco, na co se tancuje, takže oni se opravdu rozhodli do toho jít a má to kontext. Já jsem chtěla valčíkový koncert proto, protože to téma festivalu je vídeňský kongres a jeho hudba a kníže Metternich, který uspořádal tento kongres velmi vědomně, pozval politici na plesy. A oni museli tančit i s tím nepřátelem vlastně, že? Takže se navázali vztahy a díky tomu dostal k jednomu jako jednacímu stolu vlastně i národy, který by se sebou vůbec nemluvili a nechtěli se sebou mluvit. A když to dělal rok a půl, tak už se prolomili ledy a opravdu ty lidi dostal k tomu stolu a opravdu se domluvili. Takže vidět, že jako zdánlivě jakoby zábavná hudba jako valčík může mít nějaký význam. Je krásné to, že ta hudba, která vznikala ve Vídni, ve velkých sálech a hrála se tam, tak samozřejmě v různých úpravách se hrála i v těch menších městech, v menších sálech, kde neměly ty velké orchestry, tak velké sály. A je krásné, že právě v těch moravských zámcích ta hudba zaznívá
dnes znovu po těch staletích, kdy tady zaznívala, právě stvořená. A my jsme zvolili pro dnešní koncert úpravy pro smyčcový orchestr, trochu obohacené barevně malými dechy a klavírem, takže doufám, že pro posluchače to bude hezký zážitek.